Dobrý den. Hledáte k bydlení rodinný dům, u kterého se nemusíte trápit se zdlouhavými úpravami? Vítejte ve Friedlandě na Dostravici, kde pro vás mám úžasnou nemovitost jako ze snu. Dispozičně se jedná 4+1 s celkovou výměrou 220 metrů čtverečních, včetně sklepních prostor a garáže. Věřím, že si naprosto zamilujete moderní zpracování, které na vás dýchá z každého rohu. Dům prošel v roce 2016 vnitřní kompletní rekonstrukcí. Celková plocha pozemku, včetně zastavěné části, je 1067 metrů čtverečních s velkým počtem parkovacích míst. Dále zde jsou k dispozici prostory pod rodinným domem, společně s garáží, kde jsou krom zmíněné garáže místnosti využívané jako malý vinný sklípek, prádelna nebo odpočívací místnost. Rodinný dům se nachází mimo rušnou část obce, takže zde budete mít naprosté soukromí, nicméně to není daleko ani do samotného srdce obce, kde máte přístup k rozsáhlé občanské vybavenosti. Tak co říkáte? Síla, co? Neváhejte mi kdykoliv zavolat. Rád se s vámi uvidím a podrobnosti dobereme osobně. Těším se na vás a na shledanou.